Zdravíčko Minecraftáci, já jsem na tom a vítám se u dalšího videa. Dneska to bude něco jiného, bude to třetí díl TOP. A dneska se pobavíme o mý jedný z nejoblíbenějších kapel. A to je kapela Jelen. Jsem teda naladěný, mám tady tričko Jelen. A pokud si můžete všimnout, tak já nevím, asi to bude vidět. Mám tady podpisy všech z té kapely. A ještě když jsem byl na jednom koncertě, tak jsem se s nima vyfotil, takže vám teď doložím nějaké obrázky. Každopádně na to nebudu nějak okecávat, tohle to videjko je 15 mých nejoblíbenějších písniček od kapely Jelen. Na 15. místě je pro mě písnička jménem Tunnel. Tahle písnička má velmi, velmi dobrý rytmus. Taky má velmi dobrý text, ale nejlepší je ten rytmus, protože u toho si prostě musí zatrsat, je to úplně strašně rytmický a tahle písnička je prostě nejlepší na ní ten rytmus a ta melodie. A taky velmi vtipný text, takže tuhle písničku určitě doporučuji. 14. místa jsem docela váhal, jestli tu písničku se mám dát nebo ne, a nakonec jsem se rozhodl, že jo. A ta písnička se jmenuje Nebe je dál, než se zdá. Je to velmi, velmi pěkná písnička, když jsem se teda rozhodoval, ale akorát jsem se rozhodl, že ji sem dám, protože hlavně se mi nejvíc líbí, když ji hraju na koncertě, protože tam je to vážně udělaný skvěle. Zase skvělý rytmus, skvělý text a tak dále. Zase doporučuju. Počkat. Na 13. místo jsem dal písničku Až příště přijdeš. Každopádně, pokud si už tuhle písničku budete chtít pustit, tak si ji radši pusťte na koncertě, protože se mi tam ta verze mnohem víc líbí koncertová než originál. Světlo ve tmě. Zase velmi melodická písnička, která má zase skvělý text, nebo aspoň tady je to fakt výborný text. 11. místo je Hnědy. Velmi skvělá písnička, která má zase skvělý rytmus. Hlavně ten rytmus, taková veselá. Víc mi líbí věta, která se objevuje v refrému, a to je Bude nám dobře. A na 10. místo jsem dal písničku, která se jmenuje Tančíme spolu. A nevím, jestli to je úplně písnička od Jelenu, protože na YouTube je to od Kateřiny Marie Tiché, která hraje vlastně, je to jejich kamarádka. A hraje na všech koncertech jejich Jelenů. Jeleni tu písničku hrajou normálně na koncertech, takže si myslím, že tady na 9. místo to Světlo si ty. Výborný zpěv. Strašně se mi líbí, jak Jindra Polák tam zpívá. Je písnička se jménem Pár letních chvil. A vlastně je tam naprosto nulová melodie. Jediný, co tam je za hudební nástroj, je kytara. A jinak tam zpívá ten Jindra Polák. Ale to je tak strašně dojemná písnička díky tomu textu, díky tomu, jak to zpívá, že tu písničku úplně miluju. Místo je Vlčí srdce. Možná se ptáte, Tomáši, proč si Vlčí srdce nedal na první místo, teď je to úplně nejlepší písnička na světě. Je to můj názor, jo, abyste, to jsem neřekl vlastně na začátku tohle videa, ale tuto je můj názor, nemusíte se mnou souhlasit, proto napište do komentářů váš názor, třeba můžete napsat jenom TOP 5. Každopádně, já mám na 7. místě Vlčí srdce a myslím si, že každý, kdo zná Jeleny, musí znát i Vlčí srdce a podle toho mám tady i to tričko. Ok, teď asi naseru všechny fanoušky Jelenu. Na 6. místě mám písničku se jménem Jelen. Ano, fakt. Já popravdě tu písničku jsem slyšel tolikrát, že už ji mám trošičku zhnusenou, proto už ji mám na menší pozici. Ale jinak ta písnička je velmi dobrá, akorát prostě už to není ono, když jsem to slyšel poprvé, protože už se mi trošku zhnusila, jak jsem ji slyšel už asi 100krát. Každopádně zase máme pěkný text a zpívají tam o Jelenu, což je úplně klasika. A docela se mi to líbí. Teď už to bude extrém vážný, protože máme tady TOP 5 mých nejoblíbenějších písniček od Jelenu. Na 5. místě je písnička se jménem Pohanska. Doporučuji všem, aby si tuhle písničku poslechli. Hraje tam taky Kateřina Marie Tiché. Nejlepší na celý tu písnice je ta kytara od Honzy Reka, který vlastně na konci hraje na elektrickou kytaru. Pane, to je mega. Strašně se mi líbí, jak to tam zadrhává tu kytaru. A je to úžasný. A po té kytaře následuje zpěv Katky, Kateřiny Marie Tiché, který to úplně zabije celou tu písničku. Prostě ona zpívá tak krásně. A k té písnice se to opravdu hodí. Na 4. místě je písnička, o které asi tak moc nemusím říkat, protože myslím si, že ji každý musí znát. Je to klidná,
jako voda. Zase skvělý text, ale já jsem asi divnej, ale mně se na tu písnice úplně nejvíc líbí u refrému ta basa, jak tam hraje Ondra Málek, že je mimochodem můj nejoblíbenější člen celý týhle z kapely, ale nejlepší je na tom ta basa, podle mě. Já úplně trsám na to, když slyším tu, ona je v jedné části, slyšet v tom refrému ta basa, a to je úplně pastva pro uši moje, protože já basu úplně miluji, to je jeden z mých nejoblíbenějších nástrojů, nejli úplně nejoblíbenější. A proto je to naprosto úžasný, strašně se mi to líbí. A děkuju Jelenu, že tam dali tu basu, protože bez ní by to podle mě nebylo ono, ale tak je to skvělá písnička. Ale až si někdy poslechnete tu písničku, tak se zaměřte v refrému, pokud nevíte, co je to refrém, tak to je to. To je vlastně jakoby ty hlavní věty v té písničce, kde se opakují třeba třikrát, to je refrém. A zaměřte se u toho refrému na tu basu. Na třetím místě je písnička, kterou taky nemusím úplně nějak oznamovat. Je to Nebe nad Prahou, taky velmi krásná písnička, skvělá melodie, skvělý rytmus, skvělá kytara, skvělý banjo, skvělý text a skvělý zpěv. Asi zase urazím všechny fanoušky Jelenu. Na druhém místě je písnička Magdalena. Ano, až na druhém místě. Každopádně dřív jsem tuhle tu písničku měl úplně nejradši. Byla to moje úplně první nejoblíbenější písnička. Ona byla dřív moje úplně nejoblíbenější, ale překonala jí jedna písnička, kterou si řekneme. Dámy a pánové, první moje nejoblíbenější písnička je Slunovrat. Jako, pokud tu písničku neznáte, tak si jděte okamžitě pustit, protože je to naprosto úžasná písnička. Skvělý text, skvělá kytara, skvělý banjo. Musíte pustit, pokud aspoň trošičku znáte Jeleny, puste si ji, nebo takže to by byl konec tohoto videjka. Pokud se vám videjko líbilo, dejte like. Pokud byste mě chtěli podpořit, tak dejte odběr. Napište komentář, jestli souhlasíte s mým názorem, nebo naopak ne. Napište tam, když tak svojí top 5 žebříček, svý nejoblíbenější písniček. Já se s vámi loučím, uvidíme se u příštího videjka. A zatím. Čau, let's.